Dámy a pánové, již podruhé se hlásím z Velkých Losin od wellness hotelu Diana. V dnešním videu se podíváme, jak trávit volný čas v jeho okolí. Okolí hotelu není protkáno jenom tratěmi turistickými, ale také těmi sjezdovými. Já jsem teďka ve ski areálu Přemyslov, o kousek dál jsou potom Kouty, anebo Červenohorské sedlo. Raději byste trochu historie, zajímavostí, pak určitě nevynechte ruční papírnu Velké Losiny. Pokud máte chuť na trochu kultury, pak navštivte místní zámek. Na závěr vám doporučím celoročně otevřený termální park. Nejenže si tady můžete zaplavat, dojít do sauny anebo na masáž, ale také se tady občerstvit. Dámy a pánové, já vám přeji příjemný pobyt plný zábavy a relaxace.